Takže věřím, že jste vybaveni na dnešní den, máte pláštěnky, máte bundy, máte něco teplého na sebe. Teda zajíždějí i do malých Fordů, to nemusí jenom do velkého Fordu. Nějaká půl hodina, možná 35 minut a pak nás čeká trajekt asi 20-minutový přes fjord. Tak aspoň něco vidíme v tom počasí, trošku zajímavého. Tady je ta nabíjecí stanice pro ty trajekty. Všechny jezdí na elektřinu zatím, co jsme byli. Jsme zastavili tady na ústí toho Geirangerského fjordu na vyhlídku. Zase pod deštníkem samozřejmě točíme. Jediný, co je dobrý, že té vody je opravdu dost, no, je vodopádek. To je ústí toho Geirangeru, zase jsme pod deštníkem. Tady se vlévají říčky, ty vodopádky různý. Je motorka Toma Cruise, který tady skákal v nějakém filmu. Z nějaký rampy tady skákal do toho fjordu. Jsme teďka tadyhle někde. Měli bychom tím trajektem dojet vlastně tadyhle na konec toho Geirangeru, toho fjordu s tím městečkem malým. Případně pak ještě tadyhle tou vykatinou minimálně k jezeru pod ten vrchol Dalsnyb. To tady vypadá, když je slušně. Tady se nalodíme. Tenhle bych si tipnul, že je dieselový, tady vrčí motor, tady mě nevošálej. Na tom pořádají ty zážitkové jízdy, ve vestách se v tom jezdí. Jo, tady mají tu plážičku. S kákadlem snad dokonce. Musíme na rozdíl od těch předchozích trajektů vystoupit a jít na palubu hned. Nějaký velký nával tady není. Tady je ten nejvyšší vrchol teda, jo? To je největší vodopád. Jsme jako zavřený teda nějak. Pozadí ještě ten vodopád. To jedeme asi tímhle.
už asi 7. kafe dneska od rána. No, jste dopadli tedy. Já myslel, že tam půjdu za váma, ale to je fakt. No, dali bychom si něco. Místo nebo co? Papa, jsi oblečená jak na hory. Já? Asi jo. Skoro to byly hory. Jo. Pan průvodce hlídá z vrchního velitelství. A výhoda je, že tady dneska nekočí žádná velká loď, tady jste jich možná napočítali míň nebo víc, záleží, podíte tady hezky. Ty domečky jsou krásný s těmi vánočkami. Hezky do fjordu, teď jsme ještě docela nízko, to budeme daleko výš. Kam jedeme, tamhle ta plošinka nahoře. To je pomaličký, no, to je asi pomalý, no. Ale zatím teda jsou tyhle tři. Tak tady po pravé straně nádherný ledovec, modrý, vidět tu světle modrou barvu, tam na kopci. Teď, když se podíváte, tak tam vidíte svodidla, tam nahoru míříme. Řidič říkal, že vás vysadí a vyzvedneme vás, až pojedeme zpátky. Hledí na to jezero a na hory. Jo. A horská chata Čupa z Hita, 1030 metrů nad mořem. Jirky dolů, no, to je 1500 metrů jsme vyjeli tady po té serpentínce, která se tam rýsuje od toho Geiranger. Fjord se tam taky rýsuje vzadu. Ta plošina je tady asi nová, to já si nepamatuju před 10 lety. Trochu sněží. Ano. Co? Jo, jo.
jako to tady vypadá s náma. Takhle na šířku. Jo, tak jestli bychom neporadil. Věci jsou dražší. Zapni se. Už teď asi. Teď. Co teď? No odjíždíme. Jo? Ve čtvrt nebo Prosím tě, snaží tam, aby tam byla nějaká... Jsme zastavili tady u takového jako vodopádku spíš. Hotel ten je tamhle pod tím hotelem, tam má architektů k tomu načrtl univerzální plány, které se pak upravovaly. Tam byl teda minule se podívat. To už jsme zase dole u fjordu, toho Geirangeru. A ty už se vracejí od vodopádu. Se neulíkneš do kombinézy a můžeš vyrazit k vodopádu. To je taková hezká frontička těch přistávečků. Se připravují na zimu už dnes. No, dětáme. Ty můžeš koupit domeček, jak jsi chtěla, ten dřevěný. Kolo tady mají stejný jak před 10 lety, akorát trošku odešlo sedlo, koukám. Kuk, seš tady. Tady ten aktor. Jak jsem ty? Dneska. Tak tentokrát tady sluníčko nemáme. Koukám, že ty nemají vody dost, ještě jedou zase k těm vodopádům v těch kombinézách. Dlouhý vrty, no. To je ostuda, poslední na trajektu. Se to točí, veď.
růžový kostel, doslova myšleno teda ta výmalba. Že takový malinký kostelík. Blížíme se k trajektu. To je krásné. Starý, víš? Ten náš otýlek. Takže pak máme okno asi. No, tady přistáváme u toho sloupu na to nabíjení. To je veliký, viď?